Bartolomějské hody bývaly tradiční akcí, která se po revoluci obnovila u místní zvoničky. Každý rok se tady koná hodová mše svatá a setkání všech, kteří mají k místu vztah. Ani letos tomu nebylo jinak. Odpolední bohoslužbu sloužil uherskobrodský rodák Ondřej Talaš. Už tady moc obyvatel není, že už je tady jenom pár místních, co tady zbyly ty domy, které vlastně stojí do dneška i po té katastrofě, která byla před těmi 54 lety. Takže taková vždycky hodová mše svatá tady a to je příležitost, to se tady setká hodně, nebo spoustu těch, co tady měli nějaké příbuzné a takto. Na Maršově se daří pěstování ovoce, a to hlavně trnek. Dříve se říkalo Maršovu komora Brodu, který zásoboval zdejší trh. Já osobně k tomu mám vztah takový, že jsem tady měl svoje prarodiče, moje babička se tady přímo narodila na Maršově, přímo zde, takže to bylo jak kdyby a je do dneška můj vztah tady mé rodiny Gabrielovi, takže jsem velice rád přijíždím, přijížděl jsem se jako mladík z Uherského Brodu, jsem bydlel, takže víceméně tady jsme trávili prázdniny, jo, různé dobrodružství, tady to lákalo, přes léto nikde nikoho jsme nepotkávali, takže jsme tady byli pomalu osamocení, spolu s svými kamarády tady vrstevník jsme tady vyrůstali. A tak jsme tady trávili volný čas, když se sem vracíme. Celý program doprovázela dechová kapela Ořechovjané. Připraveno bylo i bohaté občerstvení. Akce na Maršově se účastnil taky Radovan Jančář. Ten nabídl jako autor svou knihu o historii Maršova s názvem Maršov osudem zkoušená dědina, kterou si mohli návštěvníci zakoupit.